Baldassario může zase chodit. Jak může chodit, to nevím teda. Může tak jako hopska je možná. Hopsat po jedné dřevěné noze. Doufám, že má nějakou protiskluzovou špičku nebo něco. Jo. Takže, to by bylo tady. Na masy, kamaráde, ty hraješ. Ale až si dohraješ solitéra, potěžit. Ti to radši zadám jak malýmu, víš komu. U tebe je to potřeba. Vzdor snížen, paráda. Jak to vypadá tady? Vypadá to, že se blížíme tady někde v horách. Tropický deštný prales. Hornatá oblast. Terén. Silně zarostlá vlhká džungle s živočišným světem bohatým na druhy a zamořena nemocemi. Navzdory své vizuální kráse je to velmi nebezpečný biom. Nadměrný růst rostlin, agresivní zvířata a neustálé nemoci jsou důvodem, proč to tu někteří průzkumníci nazývají zelené peklo. Výborně. Ondrxátor, co si přišel o smrt kolimátora. Kolonel. Naše Francouzka tady je na tom docela bledě. Umí něco, umí stavět, zemědělství, zvířata, socializace, trošku lékařství, trošku. Byl to otrok, to se hodí, noční sova, už ji bude mít společnost, prostý člověk, učenlivý člověk. Hele, to je fajn. Je suis oui. Je m'appelle Claude. What the hell? Okay. A ještě to zhoří. Omelet du fromage? Colonel? Jediným hlídačem je tady Balsen, který má luk, ale možná se najde ještě někdo jiný. Pravděpodobně asi určitě. Možná ta želva je s nima. Ne, tady je Rino. Oba mají luky. What the hell? To se praštilo? Oh. Trefa do hlavy. Do čelisti jsme ho trefili. Dobře, uši. Dobře. Palte. Hezký zásahy. Jako cedník. Výborně. To jsme zabili. Bal se na kopáče. A tenhle zdrhá. Rino zdrhá. Paráda. Takže to znamená... že Boraxis nabídne pomoc. Pojďte to prozkoumat rychle ještě. Kryjte Boraxise! Tak. Zachráněný se přidal! Kolonel byl zachráněn a připojil se k tvé skupině. Můžeš jí vzít sebou. A to tak, že na obrazovce mapy světa vybereš místo záchrany a klikneš na příkaz upravit karavanu. Výborně, děkuji ti. Ale teď by to chtělo asi jí skutečně zachránit. Problém je, že... Můžeme se prokopat skrz tohle, Kubasi? To bude chtít stavitele možná, co? Kubas? A nebo ne, tak nejde asi. Počkej, a nebo to můžu to převzít, tak? A... jo, už to rozebírá, výborně. Pojď tohle z toho. Tak. Všechno je to naše, díky. Všechno je to naše, tak. A tohle z toho bude. Zdravotnická postel, zachraň. Tak. Tady chvilku se usídlíme, na chvilku. Tohle z toho bude Boraxise. Ne, tohle z toho bude Boraxise, aby to mělo co nejblíž.
Tak, tohle to bude Alexandry, tohle to bude Uši a tohle to bude Kuba se, no, pět spacáků, jakoby věděli, že se sem chystáme a stavba, nábytek, doplňky, hrob. Tak, Kubasi, prioritně naplánuj hrob. Pemikan vemte, luk na ten... Bude to používat. Nepoužívá to. On to nepoužívá, takhle. Jo, akorát tady nám lehce hoří. Lehce jako... Lehce jako docela dost. Jak to, že nepoužívá ty lékárničky? To je divné. Už jí taky vstala výborně a přidala se, no to je krásný. Tak, a už prší, teď! Wow, ještě se splaší ty. Ještě se splaší, nosorožci. Kubas. Dík. Tak. Co kdybychom rozebrali tyhle ty věci a vzali si to sebou? Docela nepříjemná oblast. Guten Tag, Herr Doktor. Guten Tag, LG. Wie geht's? Tak, už ji nemá co dělat. Takže to pozbírá. Můžeš ještě něco níst? Je tady někde nosnost? Je tady nosnost. Tak, všechno hezky vezmeš. Pochodeň do místnosti ani nemají tnu, to je taky docela dobrý nápad. Může už ji stavět aspoň trošku? Jo. No, ani trošku. Ale pochodeň zvládne. Ne, přinesla materiály. Tak. V rychlosti, hele, kamaráde, to zvládneš, ne? No dobrá. Ještě kdyby tak už jako necourala. Už je necourej. Tak by měli všichni dobrý spánek, hezkej. Jak to vypadá tady? Možná by to chtělo malé skladiště? Ale zas tak dlouho tam nebudeme. Jak to vypadá? A jo, tak jo, dobře.
Tak. Tak. Prvně. Máme tady nějaký něco, jakože můžeme... Uši, pojď. Sbírej, ať jsi užitečná teďka. Tak, látky sklizeny. Kolik máme látek, pro boha? 2500, what the fuck? Co budeme dělat s tolika? Co s tím budeme dělat? Tady můžeme vyrábět zbraně. Vyrobíme nějaký samopaly nebo něco. Helmy vyrobíme možná, ne? Mně se líbí ty masky teda. Můžeme vyrobit vesty? Nemůžeme. Lehký samopal. Kolik je potřeba lehký samopal? 45. A ty luky jsou docela jako lepší zase. Nějakou tu pušku. Kolik máme komponent? 17 komponent. Budeme muset někoho vyslat na těžbu. A koukám, že tady nám došla ocel. Tady jsou komponenty nějaké. Kdo ví, jestli jsou to americké komponenty nebo ruské komponenty. Tak, na masy, co nám děláš? A ty děláš co? Sklízí rýže? Hele, jeřábková to zvládne, ty jsi štižař, kamaráde, pojď. No, já nemůžu do budoucna, ani to tam pak na tom, okay. Prostě tvoje, hele, víš co? Tak. Jeřábková to zvládne. Jak si pojmenoval kapibaru ženu, ale myslím, že se opakuju, ale já to neslyšel. Nějak, protože nikdo nechtěl. Nikdo nechce být kapibarou, samičkou kapibary. Nikdo nemá zájem. Někoho zvolím. Asi. Povinně, dobrovolně. To tady vypadá. Nemá jako asi úplně moc... Hele, počkej, víte, co uděláme? Kde je Kubas? Pojď, dostav to. Tak, a běžte si hrát. Nemůžu přikázat, aby si hráli, jo? Tak nic. Bych jim mohl změnit tohle na celou relax, jako jenom, nejenom relax, čistý relax, ale pojmenují Markétka. No Vojta nechce, no tak. Kde je Markétka? Tohle může být Markétka. OK. Vojta chce. Jasný. Tak. Vítáme Markétku kapibaru do naší kolonie. A už se těšíme, až bude mít mláďátka s Ježíkem. No. Je pěkný bordel v té kolonii zase. Jako uklízečka nám na chvilku odjede a... Merkur těží. Kde je Namas? Namas je tady. Hele, Namasy...
Pojď nosit. Chviličku. Můžu být někdo? No, můžeš někoho být, jestli chceš, ale jestli chceš někým být, tak nemůžeš, Ondrxátore, protože ty jsi byl kolonistou v minulý kolonii a jakožto takový můžeš být v této kolonii zvířetem, ale žádné volné zvíře aktuálně nemáme. Leda až mumlinko porodí tady štěně, tak se můžeš přihlásit. Mrazák se nám taky slušně plní. Chtěl by to i pár zase bloků dělat. Co je ten zachráněný zač? Asi přišel pozdě. Zachráněná kolonie francouzská. Zachráněná francouzská je příslušící kmeny z frakce divočácí. Teda teďka nově. Kolonel vyrostla na středověkém světě přítání vozíků a hloubení děr. Prostá manuální práce jí byla nejstarším společníkem. Spolu s výprasky bičem od pána. Uj. Číst si naučila až v 9 letech. V dospělosti kolonel žila na pochlídném vyspělém světě, kde všechnu potřebnou práci obstarávali roboti a lidé si oddávali svým požitkům. Spravovala život rostlin a zvířat v rozsáhlém parku, kam lidé chodili obdivovat krásy přírody. Introdoční slova. Učenlivý člověk a prostý člověk, ují. Tak, kdo pak chce být kolonel naší novofrancouzsko? Nech napíše já. Nebo vy. Obojí bereme. No a zatím asi budeme muset čekat, protože nemáme co dělat. Tady se to kutá, tady kutáme, budeme muset kutat i na masy, až tohle z toho. Merkur ty můžeš těžit. Merkur taky může těžit. Merkur nemá moc co dělat. Hele, Merkure, až to doneseš, tak zkus tady. Ne, fakt. Ne, příkazy. Ne, to ne, tohle. Až tohleto, tak zkus tohleto. Díky. Ui. Mikinek. OK, Mikinek. Vítaj, Mikinku. A nebo pokud ti budeme říkat Mikinka? Mikinek. Hele, dám ti Mikinka, jo. Mikinka, tak, ok. Dobrá, a ty umíš teda stavět, farmařit, starat se o zvířata, trošku ta socializace, lékařství a tak dále. Takových už máme docela dost, no. No, dost, ale vůbec jako bojovník, no, takže, No, dost jich máme, což je fakt, ale vzhledem k tomu, že ty se jako na to víc specializuješ, tak budeš moc zastat práci těch ostatních, kteří třeba na to úplně takovou specializaci nemají a díky tomu se budou moc věnovat pak třeba něčemu jinému, že jo. Jo, jako, no, to má zase proto zápal, no, Merkur. Namas, to už jsem to ale zrušil, Jeřábková. No, to snad nic jiného nemá, ne? Jeřábková, co ty máš? Farmář, horník, lesník. Farmář, horník, lesník. Farmář, horník, lesník. Hornictví je takový navíc.
Ale to vypadá hodně dobře, zvířata se budou učit 150 pod 75, 225 a další kuchařka se hodí. Co? Ona umí vařit? Neumí vařit. Vůbec. Nebo jak to myslíš? Jo. OK. Pohodě. Ježíš, Alexander, prosím tě, ty šutry bys měl házet jako z jiného směru, nebo to tady prohodíš dveřma a Kuba se trefíš do hlavy. Počkej, nedošel nám, OK. Jak jsi na tom, jak jste na tom Acer s... Pemikan máte. Ambrozy jste nevyfetovali, tak v pohodě. Má na krku jizvu po bodnutí, proboha, kdo nám bodl krysu. A Ghost... Ghost je v pohodě, dobré. Můžeme zavolat nějakou uklidovou službu nebo něco, nějakou služebnou, nebo já nevím, tady je bordel. Merkur nám kutá komponenty. Farmařit. Jo, farmařit bude. Rychlo kůze Kubas, no, tak to teďka úplně potřebujeme. Se nám maličko hroutí. Maličko se nám hroutí, ve tmě ospalost, cítím zmírnou bolest, promočený, tak nemáš močit do oblečení, ale máš se vymočit ke stromu třeba, nebo já nevím. Čeče, jako. No, to trošku pozdní, ale budíš. Sluneční jedupce, výborně, tak to máme v háji všechno. Sporák je v háji a baterky jsou v pohodě? Tohle je v háji, víš. Kolik máme ty oceli? 457. To je krásný. Znamená... Že to postavím tady. Ondrxátor musí, tak se měj hezky. Čau. Ona je učenlivý člověk, jo? Jo, vidíš to. Faktor učení 75. Takže má vlastně ke všemu 75. Takže má vlastně... Takže vlastně nadšené žádný, takže 35 plus 75, takže má 100% vlastně, jak normálně. Ne, 100% je vlastně, jako to je bonus, jako navíc. Aha. Jasně. OK. Takže to má jak... Tohle. Jak kdyby měla ten lehký zápal. Plic. OK. Moc si poslední dobou nezískal bodů. Dáme zase chill. Jaký chill? U stromu močit může, jenom si musí rozepnout kalty. No to asi zapomněl. Hele, bobule nám nějak tady sežrali všichni. Uši se umí teleportovat, nebo se mi to zdálo? D&B chill. Tady hudbu nepouštíme na RimWorldu, ale... Na RimWorldu ne, protože RimWorld je na YouTube. Chill, tady je takový hezký... Takový kaní... Kanci tady. No, bobule nám docházejí. Mikinka by se měla začít rychle jako léčit, protože bude muset odejít brzy. Když oni jsou vždycky tak totálně jako zbídačený, ty lidičky, který zachráníme, to je děs. S hudbou si počkej na zase track stream. Hudbu si můžeme pouštět každou neděli na track streamech a případně někdy, když hrajeme ten Geoguessr nebo
DBDčko. I když na posledním streamu DBDčku se mi docela zalíbilo, že jsem slyšel tu hru a ne hudbu. Takže možná od příště jako DBDčko bude bez hudby. LMS, co jsme tady dělali? Darlon a Dok... Co? Darlon a Dok... Co? Ty voda, to je samice, aha. Ha! Fuck. Nechce být někdo Yorkshirem? Shit. Pátek až neděli máš pro rodinu. Jasný, chápu. Ano, no, se nedá nic dělat. Úterý je vždycky, jinak streamu úterý, středa, čtvrtek, no, a úterý je RimWorld vždycky, a, nebo když je, tak je RimWorld, a středa, čtvrtek, středa, zítra bude asi Warhammer, po dlouhý době, takže tam taky ne, a čtvrtek bude něco jako DBDčko, nebo nějaký nový hry, nebo něco podobného, takže tam pravděpodobně bohužel také ne. Většinou to vychází právě na ty víkendy, no. A vždycky teda na nějaký truck simulátor. American nebo Euro. No, tak mé plány na to, že si něco postavíme, že se rozšíříme, tak zahatil teda Mikinka. Hele, Mikinka už může cestovat. Počkáme ještě, Boraxi se s ní baví. S Boraxi jsem si vybudoval docela vřelý vztah. S Kuba jsem taky, nesnáší Alexandru. No tak Alexandra se nesnáší se všem, ona má tu misogynii, ne? Nebo... Ne, ona je škaredá, okej. Okay. Je zalezla jako krtek, proto jsme ji vytáhli, proto má tu masku. Ne, všichni mají masku. Aby to Alexandře nebylo líto. Tak, počkáme ještě chvilku. Počkej, kolik máme vůbec jídla? No zase ne, co už. Měli bychom vyrazit asi. Asi bychom měli, hele, vyrazit. Nic brát nebudeme. Máme ocel teda. To jsi ty. Jsme tady. Upravit karavanu. To je upraveno. Vybrat trasu. Jdeme domů. Předměty. A ty bobule jim vezmeme teda. Mrtvou krysu tu tam nechte, jo. Luk si tam spacák z ďáblova vlákna. Proč jsem mohl vzít jenom dva? Co, když mám všechny? Ha. Jo, aha, protože dvě a... Teda, no, tři a dvě. Jsem debil. To mě vždycky mate tohle. To mě vždycky zmátne. Nic, v pořádku. Ty blíní přípravky nepoužil. Vůbec žádný, tak to úplně nevím, jak to funguje teda v tomhle případě. Vezmeme mi ten luk, proč ne, a ocel máme, to je všechno asi. Kruh na kameny ze dřeva, jasně, 24 to. Všechno vezmeme, všechno prodáme. A zdar Kubo, vítej. Vítej. Tak, Ghost se nám blíží. Karavana se nám vrací. No, vrací. To bude trvat ještě. Tady nám prší. A... Jo. Co já Santy? Sklízí brambory. No, ty budou pěkně promočený teda.
Tuším rozšíření mrazáku. Karavana dorazila, výborně, tak. Obchodovat. Výborně, prodáme. Co prodáme? Oni nechtějí Acera. Acera nikdo tě nechce. Jseš nechtěnej. roušku, jednu. Kolik mají peněz? Tyjo, mají 2600, to je super. Ambrózy prodáme. Bobule si necháme, pemikan taky. Já si chtěl poradit novou místnost, ale ono se nám lůžko uvolnilo. No to je pravda, no to se nám uvolnilo. Ale stejně to budu muset do budoucna udělat. To se bude hodit. Jak je na to výzkum? Podíváme se za chvilku. Nějak extra, nic jsme nevyzkoumali, takže... chceme něco vůbec? CRT televizor. Teleskop. Vezmeme si teleskop, ať se koukají na hvězdy. Střepinová vesta. Střepinová vesta? Jo, ale víc toho neunese. Nemá nějaký neurot parchant na oživování mrtvol. My budeme muset začít skupovávat komponenty mimochodem. Brzy už v nějakých dalších karavanách. Nemá žádný šmejt. Dlouhý meč z plasto ocele. Já vidíš to. To je docela slušný, 1189. To bychom mohli pořídit Kubasovi. 1280. Tomu stačí to, co má. Já myslím si, že asi dobrý. Tady úplně nic. Po ničem jako úplně netoužíme. Takže takhle to stačí. A můžeš jít zase zpátky. Kdo umřel? Kolimátor. Kolimátor umřel. No, výborně, ženy se nám uklidnily, to je krásný. A my máme v podstatě pokoj, ale je potřeba ho vyhladit ještě. Tak. Jeřábková nám sází tady. Jo, a my bychom mohli začít nahrazovat ty, že jo. No hlavně bychom mohli postavit další. Tenhle parchant. Kolik to potřebuje? Čeho všeho? 103. No, komponenty, hele. Tak. Nemáme dřevo navíc ani. Jo. Oni nepokáceli ani. Máme vůbec někoho jako lesníka. Jeřábkovou. A na base, jenže on je busy horník a ona je busy farmář. A Merkur byl busy horník taky trošku. A lesník není. Už aby se nám všichni vrátili. Domtore. Domtore, víš, že když zabiješ slona, tak můžeš prodat jeho kli? Hele, to nevím, Roberte. Ale dává to smysl. Nazdar, draku, vítej. Ještě bych tady měl zavést elektřinu, co? V Číně se dá prodat cokoliv.
I takovej Robert. Tak, jídla máme opravdu teda jako hodně. Za to, co jsem si stěžoval furt, že není jídlo, tak teď ho je takový kvantum, že... Jo, a navíc Merkur vaří, no, primárně, tak aby tady neumřeli lidičky hlady. A přemluvá Baldasar. Takže ty čtyři mají tady plný ruce práce a nezbývá na nic jinýho, no, času. Až teď se všiml, co to mají na hlavách za kuchly, to jsou prosím pěkně, jak se to jmenuje, válečná maska ze dřeva. To jsou naše kmenové válečné masky. No a taky protože Alexandra je, tady se k tomu nedostanu. Alexandra je škaredá. Tak, má poněkud ošklivou tvář. Toto maličko odpozuje ostatní během sociální interakce, tak jsme jí dali masku, ale aby jí to jako nepřišlo divný nebo líto, že jí má jenom ona, tak si ji nasadili ze solidarity všichni. A stala se z toho naše kmenová maska. Což mi říká, že bychom měli vyrobit novou válečnou masku pro Mikinku.